Tak, děcka, já se jdu koupat nahá, kdo se přidá? Ničelko. Co chceš? Jdeme k bazénu se jít vykoupat. Nemu, hlavně bolí mě hlava, mám kocovinu ze včera. Kluci, přinesla jsem na prolomení ledu lahvinku. Ježiš, to je krásně, čas na opalovačku. Holky se otočí, ty by ještě záviděli. A kluci se můžou otočit a můžete koukat. Nováková, jaký se ti líbí kluk? Mně ten váš Radek, má hezkou prdel. Škoda, že mu je 17. Ježiši, to byl výlet zase, já se hodím asi na 2 dny marot, prostě to je šílený. Holky, ale vy půjdete do školy, jo, ať nezbudíme podezření. Vy jste mladý, vám se ten alkohol vstřebá hned. Já jsem stará, zapškla, mě už je blbě. Je, tady to máte ale hezký, děcka. Tak co, Kláro, už jsi měla svoje poprvé? Jaký to bylo? A paní učitelce se můžeš svěřit.